Pátý zápas večera a znovu domácí borec, tentokrát nastupuje jako první Josef Machiňák. MMA Revolution Rimavská Sobota, domácím zatím to první vítězství utíká. Milan Jatelinka bude soupeřem Machiňáka, 17-letý borec, který má zatím na svém kontě 2 vítězství, z toho 1 KO a 1 porážku. Je o 12 let mladší než jeho soupeř, jak sami vidíte, ale o 12 cm vyšší a také o ty 2 vítězné zápasy zkušenější, takže věk tady nemusí hrát vůbec roli. Machiňák červené rukavice. Pod trenérem Lubošem Brezinou se připravují všichni domácí borci. Hezký high kick, ale Jatelinka při něm padá. A Machiňák dělá obrovskou chybu. Bere si v podstatě Jatelinku na sebe, místo aby využil té situace. A dává tak Milanovi z Diamond Gymu Žilina velkou šanci k tomu, aby ten zápas kontroloval, což se v tuhle chvíli také děje. I když to Machiňák dostává znovu do postoje, tak tam je nasazeno škrcení, kterému Jatelinka natolik věří, že to zkouší dotáhnout na zemi, ale Machiňák se z něj dostává. Ovšem je tady další pokus, tentokrát o triangle, což je vlastně škrcení, jakkoliv je tam přes ruku, tak vidíte, jak má výborně nohy obtočené kolem hlavy Machiňáka a tohle Machiňák asi dlouho nevydrží. Podívejte, jak oběma rukama tlačí hlavu vlastně do toho škrcení. Milan Jatelinka vítězí v velkém stylu. Nejprve high kick, který docela dopadnul a tady přichází obrovská chyba. Machiňák naprosto neskušeně v podstatě na sebe vzal Jatelinku, vůbec tu situaci nedokázal otočit ve svůj prospěch. No a v zápětí triangle, do kterého si nalezl a nedokázal je zvládnout. Skvělé vítězství Jatelinky. Pohodu pro sportovní výkony od těch nejmenších amatérů až po profesionální šampiony vám přináší Pohoda Finance.cz, úrazové pojištění sportovců pro všechny úrovně.